Brian wants a cat suit. Like, if he wanted a cat, I could cope with it, but he wants to dress like one. Isn't that creepy? As long as he's not stripping, it's okay. The best thing about the holidays? Getting booze at home. That's right. What about you, Peter? What? Are you looking forward to the holidays? Well, I'm not really into it. I don't celebrate it. I envy you. I will be reviving my mother. She'll probably pass out when she finds out Dad's coming this year as well. They haven't seen each other in 5 years. You didn't tell him. No! I keep saying it. Merry Christmas. A cat suit. If it was an Iron Man suit, I'd understand, but this... Oh, I don't know. Amy says it's a sign of a sensitive character. Just like you, John. Oh, please, leave me alone. Good morning. Are you Mrs. Kutner? How can I help you? Paní Kutner pracuje pro imigrační oddělení. Máme za úkol zjistit, jestli je váš připravovaný sňatek s Johnem McKirbym v souladu s britským právem. Rozumíte mi? Jestli není fingovaný. V souvislosti s tím vám teď položím několik otázek. Ano, ale já... Bydlíte teď spolu? No, teda někdy. Chápu. Paní Koutná, nezaplatila jste Johnovi za to, že se vás vezme a vy tak získáte britské občanství? Ne, nezaplatila. Až budete mít pohovor na imigračním oddělení, budete pod přísahou. A John také. A budete-li lhát a vyjde-li to najevo, můžete se dostat do vězení. Do vězení? Ano, do vězení. Já jsem tady proto, abych se o vás postaral, paní Koutná. Pomáhám lidem z Čech v souvislosti s imigračními problémy. Poslouchejte mě. Oni vás nikdy nenechají. Budou se vás ptát na to, jakou měl manžel stolici, kolikrát v týdnu spolu spíte, jestli měl orgasmus, jak se jmenují jeho kamarádi, kolik váží, kolik měří. Každá chyba vás bude něco stát, paní Koutná. Rozmyslete si to, prosím. Já jsem nevěděla, jak... Jste ochotná se přiznat, Kateřino? Okay, thank you, Mr. Miller. We'll take it from here. Kdybyste potřebovala pomoc, zavolejte mi. Ano, co potřebujete? Doktorka Sojková, nemocnice na Františku. Hana Pospíšilová měla bohužel velmi vážnou nehodu. Poslechněte, promiňte, to bude zřejmě nějaký omyl. Já už v Čechách 8 let nežiju. Paní Pospíšilová vás označila jako otce svého dítěte. Počkejte, co jste to teď řekl? Potřebujeme, abyste si ho vyzvedl, protože tady dlouho zůstat nemůže. Ale to je absolutně nesmysl. To je absurdní. Musíte si vyzvednout své dítě, pane Millere. Pokud toho nejste schopen, bude umístěno do programu sociální péče. To je nesmysl, s Bohem. Dámy a pánové, hovoří k vám kapitán. Vítám vás na palubě našeho letu z Londýna do Prahy, který by neměl trvat déle než 2 hodiny. Po překonání kanálu La Manche se vydáme směrem na Prahu a v Praze nás očekává zatažená omluva.
Rádio Impuls, zprávy. Šéf Evropské rady Donald Tusk chce po Německu razantní řešení uprchlické krize. V pondělí proto Německo vyzval, aby zpřísnilo podmínky pro vstup běženců do země. Uprchlická krize sužuje Evropu. Pane Millere, obávám se, že pro vás nemám moc dobré zprávy. Paní Pospíšilová je na áru a její stav je kritický. To mě je opravdu velice líto. Nicméně, víte, já pořád nechápu, proč mi to vlastně říkáte. Já jsem paní Pospíšilovou neviděl skoro 9 let. Pane Millere, paní Pospíšilová cestou do nemocnice komunikovala s posádkou sanitky a označila vás jako otce svého dítěte. Máme povinnost vás kontaktovat, i když ve vašem případě to byla poměrně složitá záležitost. Vzhledem k tomu, že paní Pospíšilová žije sama a její rodiče již nežijí. Promiňte, i kdyby to pravda byla, jak je možné, že mě po celých 9 let vůbec nekontaktovala? Proč se nedomáhala, dejme tomu, výživného? Já to nechápu. Pane Millere, my jen děláme svou práci. Nemocnice se o dítě starat nemůže, to jistě chápete. To samozřejmě chápu, ale vy pochopte, že já se o dítě také starat nemohu. Já tady ani nežiju, rozumíte? Pokud jste si jistý, že jste s paní Pospíšilovou neměli pohlavní styk, tak potom informace, kterou nám předala, je zcela bezpředmětná. Ale to už s vámi proberou sociální pracovníci. Pan Miller? Ano. Dobrý den. Dobrý den. Nosková. Těší mě. Pane Millere, mě je neuvěřitelně líto, že se vaše situace takhle zkomplikovala. Ona je totiž docela možné, že se paní Pospíšilová zmýlila, což by bylo vzhledem k její situaci a zdravotnímu stavu naprosto pochopitelné, no. Že? Takže pokud nebudete souhlasit s převzetím dítěte do péče, to není problém. Je to vaše právo. Stačí, když mi podepíšete případné materiály a dítě bude zařazeno do programu sociální péče a... To myslíte, jako, že byste ho umístili do dětského domova? No tak ústavu, kde může být umístěno, je několik, rozumíte mi. Říkali mi, že nežijete v Čechách, je to tak? Ano, nežiju tady. Ne, nežijete. Předpokládám, že se nehodláte jen tak vrátit do Čech. Nikdy jsem o tom nepřemýšlel. Dobře. Tak nebylo by moudré vytrhovat dítě z jeho přirozeného prostředí, jestli mi rozumíte, rozhodně ne teď. Takže pokud dovolíte, přinesu ty připravené materiály a můžeme celou tu věc nepříjemnou uzavřít. Prosím vás, mohl bych ho vidět? Nemyslím si, že by to bylo rozumné. Pokud tedy nesouhlasíte s převzetím do péče, tak jestli mě umluvíte, za chvilku jsem zpátky. Připravím materiály. Počkejte! Ano? Já vezmu si ho k sobě. Jak prosím? Že si ho vezmu k sobě, než bude paní Pospíšilová v pořádku. Pane Millere, víte, jaká zodpovědnost tímto rozhodnutím z toho vyplývá? Vím naprosto přesně, jaká zodpovědnost z tohoto rozhodnutí pro mě vyplývá. Tak. Já vás poprosím o podpis. Tak prosím. Já vám doporučuji, abyste si ještě jednou pečlivě prostudoval, co jste právě podepsal. Kdyby se náhodou stav paní Pospíšilové nezměnil, tak vás budeme okamžitě informovat. Vaše kontakty mám, adresu a hotelu také. Kdybyste náhodou chtěl změnit destinaci, musíte nás neprodleně uvědomit, to je vám jasné, že? Ano. Chápete všechno? Ano, chápu vše. Dobře. Prosím vás. Dáte mi vědět, kdy si budu moci dítě převzít? To není nutné. Dítě si můžete převzít hned. To je holka. Skvělý postřih.
Já jsem Petr. Petr Miller. Kde je máma? Máma? Máma je... Máma odpočívá. Spinka, víš? Je mrtvá? Ne, ne, ne. Není mrtvá. Jenom je nemocná, víš? Hodně nemocná. Aha. Já jsem její kamarád. Maminka mě poprosila, abych se o tebe postaral, než si ji udělal lépe, víš? Ale já nesmím nikam chodit s cizíma lidma. Já ale nejsem úplně tak cizí. Teď jsem tam vedle vyplnil a podepsal spoustu papírů, aby všichni věděli, kdo jsem a kde budeme, víš? Ale já chci být s mámou. Já vím. Když to se mnou dneska vydržíš, tak já ti slibuju, že hned ráno půjdeme maminku navštívit. Ano? Já nevím. Co to čteš? Anička a její kamarádky. Aha. Hezká knížka. Tak co, tak zkusíme to. Tak jo. Tak jo. Jak se jmenuješ? Emma. Emma? To je moc hezké jméno. Pojď normální, no. Přijde hezké. Kde máš skříň? Tamhle. A Edu. Jakou Edu? Mýho Edu přece. Toho tady raději necháme. Ano. Tady by umřel. Ale prosím tě, neumřel za pár dnů. Když nepůjde Eda, tak já taky ne. No, tak dobře, tak půjde s náma Eda. No. Kde je vlastně tvůj táta? Nevím, máma říkala, že odletěl. Že prej by mě ani nechtěl. Prosím tě, proč myslíš, že by tě nechtěl? Prej byl přelétavý. Co to znamená, že byl přelétavý? No nevím, to nevím asi, že to mělo asi víc nebo hodně. Čeho? Čeho? Nevím, asi práce, no. Tak jo, tak pojď. Pojď, musíme jít. Pojď. Co tamhle ten? No, dovol. Co, není zlej a není aspoň ženatej. Ty jsi úplně... fousatej. Jsi náročná, se oholí, ne? Navíc, jak poznáš, že není ženatej? To jako podle fousů, nebo... Že ten tvůj je, to vím jistě. A ty bydlíš v hotelu? Ano. Proč? Protože tady nežiju, víš? A kde teda žiješ? V Anglii. Dobrý den. Dobrý den. Můžu vás poprosit? Vem ty to ze spodek. Jak to, že teda mluvíš česky? Protože jsem se v Čechách narodil, žil jsem tady a teprve potom jsem se odstěhoval do Anglie, víš? A proč? Protože tam pracuji. A co děláš za práci? Já ti všechno řeknu. Samec na obzoru. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den.
Prosím vás, měl bych tady mít rezervaci na jméno Petr Miller. Ano, pane Millere, hned to bude. Prosím. A, děkuji. Jméno vaší dcery, prosím? To není moje dcera. Jmenuje se Emma Pospíšilová. Emma, to je ale hezký jméno. Jak se máš, Emma? Dobře, děkuju. Prosím, tady mi to podepište. A promiňte, tohle zvířátko, to budeme taky ubytovávat? Ano, to je Eda. Toho Edu? Její maminka je v nemocnici, já nevím co. Já vám samozřejmě zaplatím, jestli... Ne, to je v pořádku, my to nějak zařídíme. Tak prosím, pokoj 43. A máš průkaz. Čtvrté patro. Děkuju. Tak půjdeme. Pojď. Ale podle ubytovacího řádu bychom neměli ubytovávat zvířata. No, tak jestli má blechy, tak je máme v celém hotelu. Tady je koupelna. Tohle to je... jako obývací pokoj, tam je ložnice. Tamhle pod televizí, to je lednička, takže budeš-li mít žízeň, tak si tam něco můžeš vzít a... Chceš se dívat na televizi? Ne? No co bys chtěla dělat? Mama mi vždycky večer vypráví pohádku. Pohádku? Aha, no jo, to... A ty mi budeš nějakou vyprávět? No, tak nevím, tak asi by ses měla ale vykoupat, viď? A potom, když tak, tak možná asi. Tak dobře. Děkujeme vám. Nashledanou. Co blbneš? Dobrý den. Dobrý den. Je tady Marie? Ona je... není tady. Můžete mi ji zavolat? Ona už šla domů. Dneska. Asi. Určitě. Říkala uklízečka, že šla dřív. Aha. No tak... že ji pozdravuju a že jsem tady byl. Jste v pořádku? Jo. Záda. Tak ať se to spraví. Naschle. Díky, vyřídím. Naschledanou. To jako vážně? Je tohle dospělý? Dospělý možná ne, ale funkční. Já ho nechci vidět. Jsme se pohádali. No, tak mu to řekni. No zase, když já ho pak vidím, tak já nemám sílu mu to říct. No, tak to udělám já? No to ne. To ne. A on zase není tak špatný. On je prostě jenom... ženatej. No. Tak už můžeš povídat. Jo. Takže... bylo, nebylo. Daleko, daleko... Za vysokými horami a řekami. Tu pohádku vyprávím já, Emmy, ty spí, ano? Chtěla bych se dostat aspoň ke zlý čarodějnici, než usnu. Dobře. Já budu vyprávět, ty budeš poslouchat a spát, to jsou pravidla. Ano? Tak jo. Takže daleko, široko, daleko odsud, za vysokými horami, žila jedna paní. A ta paní měla 7 synů. 7 krkavců, to znám. No a? Nemůžeš mi vyprávět nějakou, kterou neznám? No já přece nevím, kterou neznáš. Teď ti budu vyprávět tu, kterou už znáš a příště třeba. Zase někdy, eventuálně třeba tu, kterou neznáš. Ano? Tak jo. Tak jo, no. Ta paní měla teda 7 dětí. Ty máš děti? Já? Ne, nemám. No. A těch 7 chlapečků strašně moc zlobilo. Pořád pobíhali po místnosti a křičeli a byli nesmírně hluční. A ta paní už toho byla úplně nešťastná. Moc jí to jako zlobilo, iritovalo a pak už se neudržela. A prostě v takovém návalu afektu řekla, kéž byste se proměnili v ty ptáky, v ty krkavce, no. Myslíš, že bude máma v pořádku? Musíš na mámu hodně myslet. A já na ní taky budu myslet. Ona bude v pořádku. Jo? Tak jo, tak povídej dál. Což vám ještě povídat? Tu pohádku. Jo, tu pohádku, no. Jo, dobře, takže ty. Tak těch 7 chlapečků, těch krkavců prostě,
využilo toho, že otevřené okna vyletěly ven a letěly pryč a ta maminka přišla, tak se za ním dívala, když konečně jako už zmizeli, tak prostě to okno zavřelo. A pak se jim narodila dcera. A jo, to máš pravdu. Ano, tak ta paní si nedala pokoj, měla se jenom klapečku a ještě dceru do toho. No. Ale ta holčička ta byla jiná než ti chlapeci, ta byla hodná, ta neběhala, nezlobila a jmenovala se Emma. A byla strašně statečná a jednou v noci, když maminka usnula, tak vylezla z okna a vypravila se do světa své bratříčky zachránit. Prasátka už spějí? No to je moc dobře. Takže máme čas. No, ne. A mučení. Vongo, vongo. Prosím tě, teď ne. Ne, teď jo. Ne, no. No. Ale tak změna plánu. Jo, žen zbažen. Počkej, dobře, počkej, počkej, já tady uklidím jenom, jo. Au! Ježiš, promiň. Au, ty. Sem. Dobře, počkej. Opravdu spíš? Spíš? No, neber to. Teď ne. Víš, že musím. No. Díky. Prosím. Ahoj, Petr. No, nazdar. Co se děje? Jsem v Čechách. Ty jsi zvrátil? Ne, jsem tě jenom na chvíli. Poslouchej mě, mám průser. Jaký průser? Existuje možnost, že mám tady v Čechách dítě. No nekecej, to je skvělý, ne? Není to skvělý. Jeho máma je v nemocnici. Je to holka, jsem s ní v hotelu na pokoji. Její 8. A co se stalo? Bouračka. Prosím tě, jak dlouho by trvalo udělat testy DNA? Tak pro nás doktor jeden, dva. Pro vás smrtelník je tak zhruba týden. Chceš to zařídit? Ne, ne, jenom zkoumám, co by to obnášelo. No tak, dej když tak vědět. Dobře, zavolám. Neříkej tátovi, že jsem tady. Neřeknu. Dobře. Ahoj. Čau. Dej tam ještě jednu, prosím. Co je? Já musím do školy. Kolik je hodin? Skoro 8. Pane Bože. Na, utíkej. Jo, počkej, kolik končíš? Ve dvě. Tak tady na mě počkej, jo? Budeme tady mít čas, půjdeme pak za mamkou. Nikam nechoď. Jo, aha. Díky, čau. Já jsem jí to nemohl říct. Marie, počkej. Jsou zase nějaký problémy? Ale ne, žádný problémy. Její máma má rakovinu, víš? Ježiš. No, zjistili to teďka před Vánocem, ano. Na mě je toho teďka moc, víš? Jo. Já bych to taky chtěl mít už za sebou a myslíš, že mě to baví? A rakovinu čeho? Rakovinu, no tu, ledviny v těžkém stádiu. Aha. Víš co, mi někdy zavolej, až třeba nebude mít nikdo rakovinu, nebo až si ji vyléčí. Až nebudou Vánoce, Velikonoce, letní prázdniny, dušičky. Ježiši, Krista, já se vám strašně omlouvám. Ne, já jsem nedoval, promiň to, prosím. Jste v pořádku? Já jsem plný. Promiňte, mě to fakt... Nic, já vám pošlu ručník. Ne, to je jenom voda. Děkuju. Se omlouvám. Děkuju moc. Naschle.
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Ty jsi dostala dárek? To je pro mamku. Tak to chvilku počkej, ano. Já si zatím promluvím tady s tatím. Pane doktorko, mě počkej, já hned jsem tady, jo. Promiňte, jo. No, nevím, jestli protože jsem její. Aha. Pojďte, prosím, se mnou. Je mi to nesmírně líto, pane Millere, ale nedalo se nic dělat. Nenechala mi nějaký vzkaz? Ne, omlouvám se. Každopádně teď bude nezbytné provést určité kroky v souvislosti s jejím úmrtím. Ano, rozumím. Rozumím a zařídím. Ahoj, co ty tady tak sama? Čekám na mamku. Dobře, tak jo. Tak ahoj. Já si vezmu tu blíž. Emi, maminka dneska nemůže, ona si musí ještě odpočinout, víš? To ji nemůžeme vidět ani na chvilku. Dneska právě ani na chvilku. Pojď. Ona je na takovém vyšetření a... To nemohli přerušit, víš, ale já jsem je ujistil, že jsi moc šikovná, že to zvládneme. Ale já pro ní mám ten dárek. Já vím. Já vím. Bylo nebylo. Kde si vysoko v horách, žila taková potvora, takový jako bubák, takový monstrum. Fakt? Monstrum? No. A jaký? No monstrum, to no, prostě takový strašidelný, chlupatý. Bylo takovej bubák to byl, no, všichni se ho hrozně báli. Promiň. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem nic neobjednával. Já vím, to je na účet podniku, to je pro malou. Tak to jste musel schovat, to jí pojďte dát sama, prosím, pojďte dál. Dobře. Prosím, tady. Emi, máš návštěvu. Tak jak se ti u nás líbí? Pardon. Dobrý den, máte to tady moc pěkný. Pojď. Jsem ráda, že jsi tady spokojená, já jsem ti něco přinesla. Hele, hop. Yeah. Emi, ale tohle by si asi před spaním, myslím, jako neměla. Tak aspoň trošku. Tak dobře, tak trošku jenom. A ty jsi Emma, viď? Jo, a vy? Já jsem Marie. Marie Urbanová. Děkuju, jste moc hezká. To nejsem. Děkuju, ty jsi moc hezká, ty kecko. Tak moc děkuju, paní Urbanová. Prosím. Dobře, pa. Tak jo. Tak děkuju. Pa. Nashledanou, dobrou noc. Hezkou službu. Promiňte. Je ráno, vstávat. Emi, 7 hodin, vstávej, holčičko. Emo. Emo! Prosím vás, neviděla jste Emu? Já jsem ji neviděla. Ne, nic. Neviděla jste Emu? Ne, já jsem Emu. Co? Co se stalo? Co, Emo zmizela? Chytnu, tak si je zkusím zajet k ní do školy. Já vás vidím, já tady mám auto. Pojďte. Vážně. Jo. Není tam. Musím zavolat na policii. Nemohla se třeba někam schovat, nebo... Počkat, možná vím, kde je. Jeďte, prosím. Je tady Emma? Je v pořádku. Sláva. Nebojte se. Pane doktore, poslouchejte mě. Dobře. S dětmi je to trošku složitější, zvlášť u člověka, který s nimi nemá vůbec žádné zkušenosti. Vy jste jí neřekl o tom, co se stalo její matce. Nevěděl jsem jak, není to jednoduché. Ale je to těžké, umřela jí matka. Ano.
Vzhledem k tomu, že paní Pospíšilová nemá žádné, tedy neměla žádné žijící příbuzné, podala jsem návrh, aby byla Emma zařazena do programu sociální péče. Všechno mám připravené, stačí jenom váš podpis. To nemůžete. Můžu. Bohužel pro vás, pane doktore. Alenko, prosím, dejte mi to do pracovny. Fakta, prosím. Nežijete tady. S dítětem jste se nestýkal, nemáte žádný dlouhodobý vztah, nejste ženatý, tohle nemůžete vyhrát, i kdybyste její otec byl. My tady máme mnohem smutnější příběhy. To jsem její otec. Vážně? Ano. Vy už máte testy DNA? Zatím ne, ale mám dlouhodobý vztah a budu se ženit. Pane doktore. Copak? Já začínám pochybovat, že se oba dva živíme stejnou profesí. Víte, co vás čeká? Ano. Já musím podat návrh o přezkoumání vašeho vztahu, zda není čistě účelový, což sebou nese velice nepříjemné kroky. Já vím úplně přesně, jaké kroky to sebou nese. Tady jste v Čechách. To nemůžete vyhrát. To se uvidí. Ano, velice brzy se uvidíme. Věřte mi, nebude to příjemné setkání. Já to myslím dobře s vámi, jestli mu. O tom nepochybuji. Přemýšlejte, prosím. Emi. Mama. Já vím. Pojď tady ještě. Pojď. Listen, Susan. Cancel all the meetings till Christmas. No, don't worry. I just have to stay here now. Family matters. Look, take a time off. Yes, till Christmas. Paid, of course. Thanks. Bye. Nevím. Máš hlad? Těsnej. To je dobře. A co teď se mnou bude? Tak nevím. Je to... Je to špatné, je to všechno moc složité. A co je na tom složitýho? Právě, že všechno víš. Úplně všechno. Dej mě do děcáku. Obávám se, že právě to mají v úmyslu. A proč nemůžu být s tebou? Jedna možnost by tady byla. A jaká? Ale zůstane to jenom mezi námi, jo? Slibuješ? Slibuju. Přísahej. Přísahám. Přísahej na holej pupík. Přísahám na holej pupík. Dobře. Tak poslouchej. A co tadle? Co tamhle ta? No. Ona to vypadá nějaká intelektuálka. A co tamhle ta? No, to je hezká, ale... Bude nejspíš zadaná. Tak, co tadle? To můžeš tamhle tu? No. To si děláš, co tam bude to nějaká stará? Hele, ty už taky nejsi nejmladší. Nemůžeš tě moc vybírat. No dovol. No nemůžeš. Jde o mě, že jo? Já nechci do děcáku. Hele, co tamhle ta? No promiň, ale tu ne. Proč? Mně přijde dobrá. Jinou. Tak víš co? Já si ji radši vyberu sám.
ale říkal, že ji vyberem společně. No to jsem říkal, ale to jsem nevěděl, jaký máš vkus. Tadle se mi třeba nelíbila. No vidíš, a mně se zrovna tahle líbila. Je, a co tamhle ta? Počkej. To by do toho s námi asi nešla. Jak to víš, je hodná. Tak víš, že je hodná, ty. A hezká. No, tak hezká to. To teda ale asi fakt je, no. Tak jej to řeknu. Chraň tě ruka, páně. Dobrý den. Dobrý den. Prosím tě, pojď, čekej, Emi, promiňte. Je mi smutno. Já vím. Ale víš, co jsme si přece slíbili, že uděláme? Budeme předstírat, že jsi můj táta. No, to je skvělé, ne? Když to není ono. Já vím. Ale taky to aspoň něco. To je moc lepší. Už musíš spinkat. Až ráno na školu, víš? Tak pojď, už jinak, běž si. A to pohádka? Pohádka. Ano, pohádka, tak. Tak ten chlupáč byl hluboko v lesích a v té době tam zabloudila malilinka ta holčička do lesa. A ta holčička byla tuze moc šikovná, protože ona uměla střílet lukem. A ta holčička šla a chlupáč ji už dlouho pozoroval a byl ukrytý u takové skály. Chtěl jí sežrat. Ano, chtěl jí sežrat, jenže potom mu došlo, že když přišel blíž, nebo ta holčička, jak je malininká ta, že by se ani nenajedl. A nejenom si řekl, to je ale krásná mrňavá holčička. To by byla škoda, kdybych jí spapal. A já jsem vlastně strašně hodný. Tak já, naopak, já nejenom, že jí nesním, ale já ji budu chránit celou noc, aby se jí nic v tom divokém lese nestalo. A vylezl a řekl, ahoj. A ta holčička se tak strašně lekla, že vydala rychlejší a trefila ho. A ten chlupáč zavolal, jau, au, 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 a co ty jsi mě to, holčičko, udělala? A skákal jak blázen a v tu chvíli si holčička myslela, že s ní chce hrát takovou tu hru, jak skáčou děti, takový panáka. To... Panáka, přesně. Ta paní Korolková tady chce zůstat o dvě noci dýmu. No tak... Tak ji asi přesuneme. Může zůstat ale v jiném pokoji. Nebo... Je tady Miller za tebou. Ok, můžeme dát k sobě, jo. Třeba to si nemyslím. Navíc jeden z nich je kuřák. Koukásem. V těch pokojích... My jsme to museli tak vyřešit. Jde sem. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, mohl bych s vámi chvilku mluvit? Samozřejmě, jsi. Nemohli bychom, prosím. Jo, lidi, to je jasný. Víte. Je to taková delikátní věc. Tak s tím si nějak poradíme, my jsme tady zvyklí na lecos. Ano, tak to je dobře. No, jasně. Halíte, chtějí dát Emu do dětského domova. Aha. Po pohřbu, víte, je to prostě strašně složité. Nikoho nemá žádnou rodinu, nemá, otec není. A jediná šance, jak si tomu zabránit, je, že by se mi podařilo jako získat jí do péče, rozumíte? Jo, já rozumím, ale nevím, jak bych vám já mohla pomoct. Já budu muset podniknout v tomto smyslu určité kroky. Ano. Já budu muset ty kroky udělat, abych získal jaksi větší palebnou sílu, abych měl silnější mandát. Ano. Já se budu muset oženit. Ano.
Mně je jedno, kdo to bude mít, na to vůbec nezáleží. Bude vypadat, jestli bude nevzhledná, nebo stará je, nebo tlustá. Já, víte, já to dělám kvůli Emě. Ano. Nevzala byste si mě za muže? Samozřejmě. Co? Jo. Promiňte, ale... Naschledanou. Edo! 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 Sakra. To jsem já. Jestli mi to chcete ještě nějak vysvětlit, tak... Tak můžete za tu facku, se vám omlouvám. V pořádku, dobře. Už 8 let pracuji v Anglii na imigračním, na odboru vyšetřování falešných sňatků. Takže dobře vím, co je potřeba udělat, aby Emma nemusela do děcáku. Potřebuji manželku. Takže jste si mě chtěl na oku vzít? Ano, přesně tak, fiktivně. Chtěl jsem vám za to zaplatit. Cože? Ježiši, co si to dovolujete? Vyť mě ani neznáte. Vyť ani nevíte, jestli jsem vdaná. A jste? Nejsem. Počkejte. Počkejte. Nikoho tu neznám. Byla jste taková sympatická a mně jste se líbila. Promiňte. Proč to vůbec děláte? Její matka mě označila za jejího otce. A jste její otec? To nevím. Co když to nevíde? Půjdeme do vězení. Půjdeme? Ano. Půjdete vy? Obávám se, že vy taky. No to ne. Musím si to rozmyslet. Edo! Tak co? Bude svatba. Takže, vy si myslíte, že to vyjde? Ano, já doufám, že ano. Ale jak si tím můžete být jistý? No, protože se celý život zabývám tím, jak právě na takovéhle věci přijít, rozumíte? Ano, ale... Dobrý den. Dobrý den. Emi, promiň. Řekli jsme si, že budeš jíst zdravě. Ale tam nic jiného nebylo. Emi, nelži, odtud vidím, že tamhle je zelenina, ovoce. Máme toho opravdu hodně v nabídce, Emo, kdyby jsi si tam začala, tak já bych si zatím tady s panem Millerem pohovořila. To je v pořádku, Emma, to ví. Emma to... Jo. Já nechci do děcáku, proto jsem si vymyslela vás, protože jste hodná. Utíkej, běž. Ale to přece, co není tak jednoduchý. Není. A co bude potom? Potom? Potom se po určitém čase patrně rozvedeme a bude to jako dřív, jako předtím. Aha, takže... Takhle teda... No tak... Dobře, tak... Tak já do toho jdu. Jo, já to věděla! Připraveny? Takže, sňatkem chci získat Emu do péče. Což dám najevo tím, že se přihlásím k její adopci. Tehdy ale začnou problémy. Ta Nosková tuší, že něco není v pořádku. Začnou nás kontrolovat a prověřovat. Jestli nemám kriminální minulost, jestli mám ženu, kterou si chci vzít za ženu, ve skutečnosti doopravdy rád, jak trávíme společný čas, jak jsme ho trávili ještě předtím, než jsme potkali Emu,
Budou se ptát na všechno a kdykoliv. Musíme být pořád ve střehu. Jeden o druhém se musíme naučit úplně všechno. A hlavně musíme si to pamatovat. Musíme se vytvořit falešné vzpomínky na společnou fiktivní minulost. A co je nejpodstatnější, musíme vypovídat identicky. Rozumíte? Jo, identicky. Jmenuji se Petr Miller, narodil jsem se v Jáchymově, mi 46 let. Můj otec tam stále provozuje takový hotýlek z Kéral na Pleševci. Já jsem Eva Pospíšilová a je mi 8 let. Já se jmenuji Marie Urbanová, pracuji jako manažerka v hotelu Adria. Od mladí jsem sportoval, dělal jsem atletiku. Zmrzlinu miluju nejvíc. Právě mi vyskáčou ty pihy, strašně moc pih, ale jinak nic. Vanilkovou a čokoládovou. Zlomený nos, čelist, prsty. Chtěla bych být u toho velkého vánočního stromu na náměstí. Vždycky jsem byla doma a to mě nebavilo. Potom se mi líbily pohádky ovčí babičky. Klimta. Mám ráda Šíleho. Nesnáším špenát. Ano, mám bratra. Je lékař, žije v Praze. A hnědou a žlutou. 20. Mám ráda Edu, protože je to moje morče a já si s ním ráda hraju a mazlím se s ním. Dobře, je mi 37. A nemám rád v polévce vnitřní orgány. Mám ráda, když mi strejda Petr vypráví pohádky. Vždycky je kazí a nepamatuje si přesně co. Tak si vymyslel vlastní. O chlupáčovi. Je to skvělé, ale jenom neříkej, že to vždycky kazí, protože mi to vypadalo, že nejsem schopen dát dohromady pohádku. Řekni, že ti říkám krásné pohádky. Jo? Strejda Petr mi vypráví hezký pohádky o chlupáčovi. Možná toho chlupáče neříkej. Ono by to bylo zavádějící. Řekni, že ti Petr vypráví krásné pohádky o čaroději Bubu. Jo? Tak pojď. Strejda Petr mi vypráví hezký pohádky o čarodějovi Bubu. Perfektní. Co si to píšete? Čaroděj Bubu. Škrtla jsem chlupáče, čaroděj Bubu. Sňám poznámky. Kde je Eda? A kde je ten Eda? Já nevím. Asi se někde zaběhl. Že je princezna zachráněna a s ní i celé království. Myslíte, pane Millere, že bychom si mohli potykat? S tím nemám problém. Já jsem Marie. Petra. Tak. A myslíš, že to zvládnem? Určitě. Když ne my, tak nikdo. Proč jsi ještě nebyl na těch testech DNA? Je to všechno příliš rychlé. Pro Emu jsem strejda Petra. Kdybych byl najednou otec, kdo ví, co by to s ním udělalo. No jo. My dva se ale budeme muset naučit mnohem víc než Emma. Jsme spolu už rok a půl. Například třeba co? Například, jakou kosmetiku používáš? Já používám různou kosmetiku. Taky vyfuť a pošli mi ji. A ty kosmetiku? Vetiver. No a máš třeba rád moře nebo hory? Hory nesnáším, takže moře. Dobře, takže moře. A co pak tam máme dál? Jaké spodní prádlo preferuješ? Bavlněné nebo krajkové? Kde a jak se holíš? Preferuješ vložky nebo tampony? Kdy menstruuješ a menstruuješ-li pravidelně? Možná, že bude asi, pardon, asi přece jenom pokračovat příště, ale to bude. Kabát. Prosím. Dobře, jo. Děkuju. Jste velice leska. Děkuju vám. Naschledanou. Naschle.
Mm-hmm. Tady je to vyplněné správně. Vím, že víte, co bude následovat. Ano. Stále žijete v hotelu? Ano, ještě pár dnů budeme. Než se nastěhujeme k mojí ženě. Jsme tak domluveni už dávno. Trochu nestandardní, ale to už posoudíme při pohovorech. Upřímně řečeno, pane Millere, správně bych měla Emu umístit do ústavu. Neudělám to, dítě je pod velkým tlakem. Přivřu oči. Děkuju vám. Tím ale veškeré vaše výhody končí. Říkám vám rovnou, nemáte moc šancí. No a není to škoda, když se Ema cítí dobře? No to posoudíme my, jak se dítě cítí. Viktore. Co je? Tak co je tady zase za problém? Pořád mě nutí, abych vařil takový ty bobo nebo fobo polívky. Tady se prostě nedá pracovat. A v čem je problém? Jak v čem je problém? Tak to u vás já se tady mazlím s tím jako Michelangelo a oni chtějí po mně tohleto. Jestli chcete bobo, tak si běžte v čomku někam na Žižkov, jo? Krysa, hele. Co jste chtěla, Marie, vlastně? Eda. Marie. Co tady zase děláš? Já se rozvedu. Mě to už tady bylo tolikrát. Ne, teď je to jiný. Já bez tebe nemůžu bejt. Já jí to řeknu a nastěhuju se k tobě, jo? Ale já už prostě nechci. Jak nechceš? Vždyť jsi říkala, že počkáš, že jsme si souzení. Jo, to jsem říkala, ale asi nejsme. Já se tě nevzdám. Já už někoho mám. Cože, jak někoho mám? Koho? Prostě je konec. Špatnou zprávu. Rozmyslela jsi to? Ne, to ne, to ne. Jde o Edu. Co s ním? Jak Eda utekl, tak on utekl až do kuchyně. A v kuchyni došlo k incidentu s personálem a Eda už není. To je špatná zpráva. Další ztrátu si už nemůžeme dovolit. Mě to strašně mrzí a já koupím novýho Edu. Ne, to za to přece nemůžeš. Já to zařídím. Seženu podobného. Dobře, tak co dál bychom teda mohli vědět? Pojďme k věci. Musíme jeden o druhém vědět úplně všechno. Já vím, já s tím prádlem většinou nosím bílé spodní prádlo. Já... Nejde jenom o prádlo. Všechno. Seznámili jsme se, pokud budeš souhlasit, na jazzovém koncertě. Mm-hmm, pokud to teda byl nekomplikovaný, jednoduchý jazz, který ano. Mám ráda, tak jo. Přesně tak. Vždycky jsem toužil potkat někoho, jako seš ty, na jazzovém koncertě. Zavolal jsem ti za dva dny. Ano, trošku jsem se zlobila, protože jsem čekala, že se mi ozveš hned druhý den, ale... Omlouvám se, ale měl jsem práci. Jasně, v pořádku. Pozval jsem tě na večeři. Mm-hmm. Co ráda jíš? Sushi. Já sushi nemusím, ale kvůli tobě jsem to absolvoval. Děkuju. Byl jsem nervózní. Celou dobu jsem si kladl otázku, jak je možné, že tak atraktivní žena jako ty není zadaná, vdaná a nemá děti. Proč vlastně nejsi vdaná? No, zkrátka mám štěstí na chlapy, který se nejdřív zdají jako slušný a pak se z nich vyklubují kreténi a ještě k tomu ženatý. Hmm. A zřejmě v tom hraje roli i to, že nemůžu mít děti. Což bys vlastně taky měl vědět. Zapsat si to. To mě mrzí. Hmm. Takže i proto jsme se rozhodli společně osvojit se Emu. Souhlasíš? No, to zní vlastně logicky. Dobře. Po týdnu jsem musel odjet do Anglie. Mm-hmm. Komunikovali jsme spolu prostřednictvím telefonu a SMSek. A poslední noc před mým odjezdem jsme strávili společně. Mám několik jizev o zraněních.
a jednu takovou malinkou po operaci slepého střeva. Mám taky jizvu po operaci slepého střeva. Vážně? Kde jsi ležela? Na levo. Ne, ne, ne. Slepé střevo je napravo. To byla patrně slinivka. Ne, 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 jenom jsem si spletla strany. Napravo. Tak tě tu vítám. Jo, a kdyby něco, tak se jmenuješ Eda, jo. Spíš nebude, to by se asi nepsali. Plus 15 kolik? Tohle je moje nejtajnější a nejmilovanější místo. Během školy jsem se sem chodíval učit. Jste první, koho jsem sem vzal. Ještě jedna věc. Strašně moc nám pomáháš. Děkuju. Taky myslím, že by to bylo i slušný. Marie Urbanová. Nevzala by ses mě za muže, prosím? To jako doopravdy? No, doopravdy. Jako. Tak ano, vzala. Tak děkuju. Prosím. Tak jdem. Jo. A kruci. Zhluboka se nadechni. Ještě jednou. Dobrý. Můžeš se oblíknout. Čekaj, ti pomůžu. Tak čo? Normální viróza. Napíšu ti léky, ale musí ležet. Děkuju. Chceš jít na ty testy? Když tak až později. Ale bylo by fajn, kdybys měl dítě, ne? Nevím, uvidíme. Vypadáš po těch letech moc dobře. Děkuju. Kde vlastně bydlíš? Zatím v hotelu. Uvidíme, co bude dál. Tak my půjdeme. Už? Emo, pojď. Bracha. Recept. Aha. Děkuju ti. Táta by tě rád viděl. To si nemyslím. Ahoj. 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 Holky spát. Jak se jmenuje? Eduard II. Eda. Eda. Tak, pane Millere. Jak se máte? Je u vás něco nového? Všechno v pořádku. Mm-hmm. Jenom Emma je teď nemocná, tak musí ležet. No. Má virózu. To je dobře, že leží. Je to teď všude. Jak zvládáte tu těžkou situaci, smutnou? Tak musím říct, že ji zvládáme celkem dobře. Emma, snažím se jí stále zabavovat, rozptylovat. Někdy je samozřejmě smutná, ale musím říct, že se drží. To je dobře. Co vaše partnerka? Je
Jak jste se s Marií seznámil? Seznámili jsme se na jazzovém koncertě v Praze. Bylo to v létě. Co měla na sobě? Myslím, že Marie měla tehdy takové černé šaty. Letní, pod kolena. Moc jí to slušelo. Uh-huh. Dobře. A jaký vztah má vaše partnerka s vaší rodinou? S otcem? Tak navzdory tomu, že můj otec je poměrně uzavřený člověk, je to samorost, nemluva. Je prostě svůj, tak Marie si myslím velmi, ale velmi oblíbil. To je skvělé. To je skvělé. Ano. Tak, mohl byste mi tady ještě napsat adresu vašeho otce? Mám, děkuji, samozřejmě. Prosím, tak. A, děkuji. Děkuji. To je pro dnešek všechno. Byl jste s Emou u lékaře? No, samozřejmě. Naštěstí můj bratr je dětský lékař, pediatr. No to je skvělé. Je to skvělé, tím se to všechno zjednodušilo. To je skvělé. Tak já se vám zase brzy ozvu. Budu se těšit. Škoda. Orčata mají krátký život. Ano, tak to je dobrá zpráva, děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Co chtěla? Nic. Blbosti. Jak vlastně vypadá Ježíšek? Jak si ho představuješ? No nevím, já se ho bojím. Ty se ho bojíš, proč? Protože leze lidem do bytu a lítá, takže má křídla. No, on na to, aby lítal, nepotřebuje křídla. Ale myslím, že ho ještě nikdo zatím neviděl. Ale ty si ho můžeš představovat tak, jak chceš. Takže může vypadat i jako chlupáč? No, pokud si chceš, tak víš, že může vypadat jako chlupáč. A tak je tak hodnej. Tak mu napiš, co si budeš přát a dej to za okno, jo? On ti to určitě přinese. Ty myslíš, že mě najde? Jistě, že tě najde, proč by tě nenašel? No, když teď nejsem doma. Najde tě. Ono tobě dobře ví. A chrání tě, dává na tebe pozor. Neboj. A kdyby náhodou nevěděl, kde zrovna seš, tak mu to dole na recepci řeknu, tak se neboj. Namaluj něco hezkýho. Uh-huh. A co v té škole? Nezameškala si toho moc? Ani ne. Tak to je dobře. Jenom musím dodělat nějaký slavní úlohy. Tak jo, já ti s tím pomůžu, děkuji. Paní učitelka se nás ptala, jestli nechce někdo z rodičů dělat čerta nebo anděla. No, to na to nikoho nemají? No, má to být někdo z rodiny. Hmm. Myslela jsem, že to bude dobrý, když teď děláme ty věci. Počkej, co bude dobrý? Co jsi jim řekla? No, že budete rádi. On se nikdo nechtěl přihlásit. Počkej, jak budeme rádi? Jako kdo? O čem to mluvíš? No, ty a Maruška. No tak to teda, no to je kategorická hloupost, na to zapomeňte, v žádném případě tohle já to nikdy dělat nebudu. Bože, to je lidi. Tak nevím, jestli to byl dobrý nápad. Neboj, to je samo, už to dělám 5 let. Myslíš? Strašně mě to kouše, je mi obrovské teplo. To zvládneš. Pojďte, jdeme na to, rozjedeme to, zavři to a jdeme. Prosím. No, klid. Další. Ahoj. A ti nám, jak se jmenuješ? Emma. Jseš Emma. A máš něco připraveného hezkýho? Jo. Tak prosím. Mikuláš, přišel s čertem na guláš. Mikuláš, přinesl nám zimní čas. Krása. Tak se tady otavděl, sloužíš dárek. Klid, čerta. Tak prosím, je další. Ahoj.
Ahoj, jak pak se jmenuješ? Justýna. Justýna. Děkuju. Ty vole, bacha, kámo, hoříš. Tak, dej mi tu nebožačku, ta bude dneska spinkat jinde. Šup do postele, pojď. Paní učitelka říkala, že to byl nejlepší Mikuláš v historii. Vážně? Opravdu? Tak to mě tedy ale moc těší. Já to považ, to byl můj první. Což ty následující, pojď, hajni si. Pojď. Akorát některým dětem schořeli dárky. No, to mě moc mrzí, že se jim omlouvám. Ano? A už spinkat. Tak. A co pohádka? Pohádka? Už si jednu měla tam na tom pódiu, tak spinkej. Zase zítra, jo? To nebyla špatná. No, to nebylo, teda nebylo. Dobrou noc, Emo. Pozdrav. Dobrou noc. Dobrou noc, Emičko. To bylo strašně hezký. Bylo to krásný. Já jsem nikdy nedělala anděla. Fakt ne? To teda, to bych nikdy neřekl. To vypadalo, že neděláš životě nic jiného. To jsi skvělá, krásně. Jo, promiň, ty... Jsem špinal ještě. Doma ještě. Já jsem doma, jo. Ono, nechceš, abych tě zavolal taxíka? Ne, já totiž dneska, my tady máme nějaký volný pokoje, tak já jsem si vzala tady naproti pokoj, aby... Ty tady budeš bydlet? No, to je úplně skvělý, tak, to je perfektní. Že... Ještě nepůjdu spát, ale kdyby třeba něco bylo potřeba, tak... Jasně, zavolám, jak bude něco potřeba, tak hned, no. Já budu taky zhůru, takže možná klidně, jestli to, tak klidně můžeš spát, já budu zhůru, budu čekat, kdyby něco bylo. Tak dobrou. Sněhové jazyky se vytvořily na mnoha místech a způsobily už 3 dopravní nehody. 5 lidí je zraněných. Rádio Impuls, zprávy. Dřív než ostatní. Já jsem ještě nikdy nebyla na horách. Ne? Když budeš chtít, tak si budeme zaližovat. Ale já neumím lyžovat. Já tě to naučím. A jaký je vůbec ten děda? Děda. Takový... Nemluva. Jako ty? To se obávám, že je horší. Jsem se zamyslela. Budeme lyžovat. Jo? No to je skvělý. Tu běž tak. Ale ty budeš s náma. To asi ne, Emma, protože já neumím lyžovat. Tak se to naučíme spolu, já taky ne. No tak já... Ale asi... Ne. Jo, prosím. Teď si to užijem, já chci lyžovat s tebou, prosím. Jo, bávám se, že asi budeš muset. Jo, a pokousal mě Eda. Nikdy předtím to neudělal. Holky, nechte to a půjďte sem. Sakra. Ahoj.
Ahoj, co to je Marie? Já jsem Marie, ahoj Magda, těší mě. Marie. David. Ahoj. Holky, byste se hráli dovnitř. Jo, pojď jdeme. Můžu jít dovnitř? Jo, jasně. Pojď jdeme. Pojď ty taky dovnitř. Pojď, Jasmínko. Kde je? Takže co děláš, když je nervózní? Hm. Ten má podle mě větší strach než ty. To ne. Ahoj. Pokoje máte připravený. Tak jo, díky. Holky se na tebe těšily. Když to vydrželo 8 let, tato chvíli ještě počká. No, to počká. To není možný, v tom byla nějaká finta. No, tak si to klidně zkus. Nebyla. Dobře, ještě jednou, nasaď si to. Tak, a dávej pozor. No. Milé médium, co držím ve své pravé ruce? Ve svém nitru vidím, že držíš mobil. No to není možný, to je nějaký podvod. No ne, to není. Počkejte, ticho. Emi, tohle to je můj otec, jmenuje se Jan. Honza. Ahoj. Dobrý den. Ty jsi velká. A Fešanda, pojď, já ti ukážu pejska. Tak běž. Pojď. Ale já ti nekousne, táto. Já už kousnu, kous. Prostě nezvládá. Ten pes? Děda to neumí se psát. No, nic nedělej, nikdo neumí sebe, jo? Srovnej si, lyžičky. Jo? Pevně mě pořádně uvaž. Jo, neboj se. Já tě uvažu tak, že tě nikdo nerozváže. Bojíš se? Jo. Dobrý? Jo. Tak, perfektní. Tak. Počkej, já si dám rukavice. Emi, tak hlavně opatrně. Jo. Jo? Tak to jde? Jo, dobrý, díky. Tak holky, jdeme. Holky, jdeme. Ahoj. Ahoj. Tak dole. Snad. Dobrý? Dobrý, jsem dobrá. Tak pojď, zkus to. Zkus to, zkus to. Držím tě, držím tě. Neboj se, držím tě. Emo, dobrý. Super, špičky k sobě, ne, špičky k sobě. Dobrý, Emi, dobrý. Neboj super. Se. Bože, špičky k sobě. Lehni si. Marie, lehni si. Marie, Marie. Marie, jseš celá? Počkej, počkej. Pane bože. Ty mě chceš zabít ještě před tou svatbou. Proč jsi nelehla? Už ležím. Holky, večeře! To tam bude první. Tak Verunko, umít nádobí. Ale mami! Co? Hele, pokaždé myju já, tak dneska máš službu ty a Rebeka. Ale zrovna dneska nás bylo 100. Tak já vám pomůžu. Ne, v žádném případě, Marie. Holky tak... pořád jsou přilepený na mobilu, tak ať koukají něco dělat. Tak jim pomůžu já. No to se hodná. Prosím. Tak, Jasmínko, pojď taky. A co vy? Jak jste se vlastně poznali? My? V hotelu. Na jazzovém koncertě. Promiň, povídej. My jsme se poznali na jazzovém koncertu v Praze. Náhodou. Jo, to je romantický. To my s Davčou jsme se poznali na zabíječce. No. Viď? Tak to je taky celkem romantické. No. Máte to tady moc hezký, pane Millera. Děkuju. Ale je na tom pořád hrozně práce. Já už to nezvládám. Co to není moje žena, už to není ono. Co jsem přivedlo vás? Tam. Chtěli jsme vám s Marií říct, že se budeme brát. Fakt? Kecáš. No to je úžasný. A kdy? Co nejdřív, brzy. A proč se nám to přijel říct?
Jako na co se mě to ptáš? Komu jinému bych to asi tak měl říct? Po 8 letech sem nakráčíš a myslíš si, že se posadíme na zadek? Koukám, že se tady za 8 let vůbec nic nezměnilo. Nechte toho vy dva zase. Jako, ať mluví. Jasně, aspoň někdo bude mluvit. Protože ty nemluvíš vůbec. Jste rozpělí do toho, jak žijete, mi nic není. Když není po tvým, tak nemluvíš vůbec. Když jsem za tebou přijel a řekl jsem ti, že jsem dokončil práva, tak si neřekl vůbec nic. Když jsem přijel, abych ti oznámil, že odjíždím do Anglie, tak si nemluvil. Když jsem ti říkal, že odvezu mámu do nemocnice, tak jsi mi to nedovolil. To nemá cenu. Brácha! Ale. Jak to by bylo? Toho si nevšímejte. A co děláte vy? Omlouvám se. To je v pohodě. Ježiš. Proč se s tátou nebavíš? Je strašně tvrdý. Vždycky byl. Když není po jeho, tak si není řeč. Brácha s ním nikdy nebojoval. Já bohužel vždycky. A co tvoje máma? Jaká byla? Máma? Máma to... Já byla... úplně skvělá. Všechno zvládala. I jeho. Ale od té doby, co tady není, tak to je špatný. Myslím, že bys to měl s tátou urovnat teď. Mě bude úplně stačit, když řekne Noskovi to, co je potřeba. Řekne. Má tě rád. Víš, co si myslím? Že je Emma tvoje? Já, viď? Nevím. Bojíš se? Spíš se bojím, že zjistím, že jsem prošvihnul 8 let života. Měl bys tam jít na ty testy. A co, když není moje? To je jedno. Budeš jí snad mít rád míň. Jak jsi mě tady našla? Mám takový instinkt. Fakt. Táta mi řekl, že tady budeš. A tady, to jsem si půjčil motorku od kamaráda. Starýho péráka. Chtěl, abych jí zavez k rybníku. A kousek za Jáchymovem, zatáčce, mě to ustřelilo a my jsme vyjeli rovnou do toho rybníka. Mě to nevadilo, protože ten den se do mě zamiloval. Emo, pojď, už musíš spinkat. Ještě chvilku. Ne, už je moc pozdě, pojď. No tak, já ti příště ukážu další, jo? Tak dobře. Běž. Má oči po tobě. Emičko. Emi, co pak se děje? Co je? Já nechci umřít. No, prosím tě, co tě to popadlo? Já se bojím. Ty přece neumřeš. Umřu, každý umře přece. No to jo, ale to bude za strašně moc dlouho, víš? Máma umřela hned, ne za dlouho. Víš, jsou věci, v životě jsou věci, se kterými se člověk prostě musí poprat. Jsou to takový, jakoby zkoušky, víš? A některý lidi mají ty zkoušky prostě těžší. A to je proto, že ty lidi jsou mnohem silnější než ty ostatní. Rozumíš? Ale já nejsem silnější. Prosím tě, ty jsi silná, ty jsi tak silná. Ty jsi mnohem silnější než já, víš? To bude dobrý. Slibuju ti to. Můžu spát dneska u vás?
To víš, že může spát u nás? Pojď, pojď ke mně, pojď. Pojď se pojď. Kdysi dávno, daleko, daleko na severu, byli dva kamarádi. Oni si spolu náramně rozuměli a pořád si spolu hráli. A když přišla zima, která začíná na severu mnohem dříve než u nás, a taky je mnohem studenější a delší než u nás, tak mráz pomaloval všechny okenní tabule po celém městě překrásnými obrázky a byla to úplně neskutečná nádhera. Zdráš, odjíždím. Takže pořád stejný. On je pořád stejný. To snad není možný, proč vy vlastně nemůžete normálně promluvit? Promluvit s ním o čem? Teď on nemluví. Nech ho bejt. Čau. Čau. Hele, to jsem ti přinesl na cestu. Je, děkuji. Vyrobil jsem ho kdysi sám. Tak nashledanou. Ahoj. Dávejte na něj pozor. Dám. Děkujem. Nechci ji nahradit. Chci se stát dalším blízkým člověkem v životě Emmy. My s Marií jsme uvažovali o adopci ještě předtím, než jsme zjistili, že je na světě Emma. Marušku tam znám. A její kolegyně tam znám a pana kuchaře. Nevím, přesně kolikátého to bylo, ale... 27. července, což je 27.7.7. je šťastný číslo. Co jste měla na sobě, když jste se potkali s panem Millerem? Měla jsem na sobě... Černé letní šaty, byla velmi atraktivní. Stará se o mě, ne jako máma, ale jsme spíš kamarádky. Ano, požádám. Jsi kleknul a na ulici a dostala jsem prstín. Líbí se mi pohádka o... čarodějovi Bubu. Spíme spolu? Úplně jako normální lidi prostě. Každý den. Někdy opakovaně. Nenabídl vám náhodou pan Miller nějakou finanční odměnu za to, že mu vy pomůžete? Jako věno nebo? Vůbec nechápu, o čem mluvíte. Řekl ti Petr, že je možná tvůj táta? Ne, já... kdy už budu moct jít? Ta paní mi říkala, že je Petr můj táta. To ti říkala? Proč by mi to neřekl? Proč by mě tady nechal? Třeba takovou věc vůbec nevěděl. A navíc to vůbec nemusí být pravda, co ta paní povídala. Mně by nevadilo, kdyby byl můj táta. Hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom. Emo? Běž napřed za Petrem a já za tebou hnedka přijdu, jo? Ahoj. Ahoj. Ty teď děláš chůvu? Nedělám, ale i kdybych dělala, tak co se staráš? Podívej, já ti chci dát ještě šanci. Promiň, ty chceš dát šanci mě, jo? Co myslí, že jí říká? Blbosti. Jaký? Tak blbosti, no. To už muži, že nám říkají, víš, často. Přece nebudeš dělat někomu služku. A vůbec, co to jako má za smysl pomáhat nějakému cizímu chlapovi? Tak hele, za prvý já nejsem žádná služka, za druhý on není cizí. A za třetí, kde jsi byl ty, když já ho potkala? Asi doma, ne? U manželky, tak... Víš, že to není jednoduchý sakra. Hlavně vím, že jsou to furt ty samý keci dokola. Prostě je konec. Prosím tě. Počkej. Děkujeme, děkujeme. Tak pojď. Co se stalo? Marie, omlouvám se. Marie, je mi to líto, já... Dobrý, dobrý. Tak asi nechte chvilku. Emi, pojďme.
Víš napřed, to je mezi ženama. To bude dobrý. On tě má rád, akorát se ti to bojí říct. Jo. Jako mě s tím tátou, víš. Emo, pak si dáme zmrzlinu, jo? A kam jdeš? Já teďka jdu nahoru. Já si potřebuju něco ujasnit. Teď bych chtěla být mužka a vidět, co se tam stane. Tak já nás proměním v mužky. Tak já. Cing. Tak. Jo, děkuju. A přišla jsem ti říct, že jdeme s Emou na zmrzlinu. Spolu žili úplně šťastně až na věky. To bylo hezký. Děkuju. Já už půjdu za Petrem, Emo. Ty ho máš ráda. Ty ho máš ráda. Emo. Emo. Já taky. A ty bys si nechala i mě? Vy jste takový dva pomatenci. Dobrou noc, Emo. Já už půjdu. To je krásný. Veď? Já už půjdu. Marie. Uvidíme se zítra. Zůstaň tady, prosím. Ježiš. Dobrý den, pan Kudrna. Já myslím, že mám pro vás něco, co by vás mohlo zajímat. Tak si to hezky užij a utíkej. Mě už se tam nechce. Vydrž to, už je to jenom pár dnů. To zvládneš. Tak ahoj. Ahoj, těším se na tebe. Ahoj, Sáro. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Nic nedokazuje. Ale pane doktor. Já si myslím, že každé slovo navíc je úplně zbytečné. Většinou se dáváte tam, kde teď sedím já, takže... Napadlo vás vůbec někdy, že to dítě může být třeba šťastné? Já se přeci nemohu rozhodovat podle toho, co cítím já, nebo co já považuji za správné, ale co mi Hergot káže zákon. Takže skončete to. Jděte od toho. Emma bude umístěna do ústavu sociální péče. Paní Urbanová nebude trestána za to, že porušila zákon. Vy se pěkně zbalíte a odjedete tam, odkud jste přišel, a já se postarám, aby vám tahle nepříjemná věc neskomplikovala život. To vám přísahám. A když to neudělám? Obviním vás. Paní Urbanovou taky. Jsem její otec.
papír, pane doktore, máte na to papír. Vy sám ani nejste přesvědčený o tom, že to chcete. Tak co Hergot chcete po mně? Buď vás tady na místě zatknu, paní Urbanovou posléze, nebo se okamžitě zbalíte a odejdete na letiště. To je vše. Je mi vás líto. No, co to tvoje je? No, blbý, no. Zase. Šmarja, kde je Marie? Maruško, přijď sem rychle. Hodně štěstí, Jero. Check out, prosím. Co je? Jde? Co se děje? Odjíždím, Marie. Co? Nebo... Check out. A kde je Emma? Oni se o ní postarají. Jak oni, nebo... Co jako? Jako sociálka, to jako... Jako necháváš Emu sociálce? Nesmím s tebou mluvit. Co blbneš? Co s tebou udělali? Jo, takhle to je legrace, jo. Ale to teda vůbec není vtipný. Já se tomu teda rozhodně nesměju. Pardon, to je asi vaše. Je konec, Marie. Aha. Prosím vás, dejte to sem. Ale tak počkej. A co? Tak fajn. Tak může být konec se mnou, to chápu. Ale přece... Přece se nemůžeš vykašlat na Emu, teď to je přece naše, to je tvoje Ema. Ty přece nejseš... Marie, já jsem udělal to, co je pro všechny nejlepší. Věř mi, prosím. No tak to teda ne. Ty jsi udělal to, co je nejlepší pro tebe. Ne. No jasně, ty teďka frkneš někam do toho svého suchoprckého Londýna a co my tady? Co Ema? Ježišmarie, a já kráva, já jsem si myslela, že jsem se konečně dobře zamilovala do nějakého solidního, spolehlivého, skvělého, svobodného chlapa. A místo toho tady prostě jenom další sebestředný, sobecký, egoistický kreten. A to seš ty. Takže s Bohem. Tohle si nechávám, abych to měla na očích pořád. Check out, prosím vás. My mother said my dad looked good, that the 5 years had been kind to him. I told you they wouldn't have a fight. Yeah, it's weird. It's as if they wanted to get back together. Well, why not? Anything's possible. It's Christmas. I bought the Iron Man suit. Mm, that's good. Peter, what are you doing Boxing Day? Do you want to come over? We'd love to see you. It's okay. Thank you. It's really nice of you, but I already have plans. You. What? There's a woman involved, isn't there? No, woman. It's complicated. Oh, come on, Peter. It's obviously about a woman. Just enjoy it. Merry Christmas. Well, Merry Christmas. Merry Christmas. Ano? Ahoj. To jsi ty, tati? Co se děje? No, nic se neděje. Jenom chci vědět, co budeš dělat dál. To jsou vždycky. Svoji práci. Poslouchej mě. Já jsem nemluvil.
takovej, no. Nemluvil jsem nikdy. To se jí možná na mě líbilo. Neměl jsem tě poslechnout, tam měl jsem i odvést do nemocnice. Ne, tak to není. My jsme věděli, že se nedá už nic dělat, že? Přišli na to prostě pozdě, no. Tak jsme se domluvili, že vám nic neřekneme. Protože... si ten zbytek prožijeme spolu. Jako rodina. No bože, tati. Já vím, možná jsem tě ztratil. Prosím tě, neudělej stejnou chybu jako já. Jednou bys toho mohl litovat. Není nic, co bych s tím ještě mohl udělat. Já vím. Není to jednoduchý, no. Tak... to jsem ti chtěl říct, chlapče. Děkuju ti, tati. Morning, sir. How many today? Loads. As usual. Thank you. Well, okay, Susan. Let's start. Excuse me. I forgot to tell you, you have an important letter from Czech Republic. Christmas. Jeden můj kámoš se zrovna rozešel s holkou. Je docela hezký. Dobrý den. Má několik obchodů. No a? No, měla by se na to už vykašlat, no. Jsou sice Vánoce, ale zázraky nečekají. Prostě utek, no. Jak to umí. Jsou dny, kdy nevnímá vůbec nic. Někdy se zazpomíná na úplně všechno. Já vím, že to je těžký, ale nesmíte si to tak brát. A nemám třeba něco nakoupit, nebo... Má tady všechno, co potřebuje. To já vím, jenom jestli bych neměla třeba... Čeká na vás. Děkuju. Přinesla jsem ti nějaký ovoce, mami. To jsi nemusela. Zajdu si do jídelního vozu. Ale jede tiše, co? A dřív ty vlaky dělali takový randál. Ale člověk aspoň věděl, že jede, že jo? Dneska. By se pořád ptal, jestli už náhodou není na konečný. No. Neboj, mami. Ještě chvíli pojede. A tak teď je to den jako každý, prosím tě, tak to udělej za mě. Jiřo, je tu jeden chlap a chce s tebou mluvit. Ano, ahoj, ahoj. Ježiši, myslím, že byste tady neměl být, pane Millere. Buďte zticha, přivejte mi Emu. No, domnívám se, že to není rozumný nápad. Jestli mi budete bránit ve styku s mojí dcerou, tak vám udělám ze života peklo. Aha. A jestli budu čekat ještě jednu minutu, tak přísahám, že vás zničím. Ano. A vyhradím se na to zbytek svého života. No, jestli mi budete tu příští minutu takhle vyhrožovat, tak vám nikdo nesvěří. Ani to morče na to štítě. Počkejte si, prosím. Kde je Emma? Prosím, nevím. Kde je Emma? Já nevím. To je asi pro vás. To se dělá telegraci. Ne. Alenko, ztratilo se nám dítě. Volej policii, prosím. Já se vám omlouvám. To si spolu vyřídíme. Máš ji? Zkus třetí patro, prosím. Oblíkej se. Emma.
Petře? Emo se ztratil. Cože? Utekla z děcáku. A jak to víš? Byl jsem tam. Prosím tě, promiň, já zachoval jsem řekl, idiot, ale už jsem zpátky. Kde seš? Běžím do centra, já myslím, že vím, kde je. Mami, šťastně veselý Vánoce. Děláš. Už jsem ti dlouho nevyprávěl žádnou pohádku. Já vím. Tak povídej. Kde jsi? Daleko? Až za mořem. A je to už hodně dávno, tak tam žil jeden pán. Ten pán si o sobě myslel, že všemu rozumí a všechno má pod kontrolou. A bylo mu tam hezky. Jenže jednoho dne mu osud přivedl cesty takovou malou holku, takovou princezničku. Tam ukázala úplně jiný život. Život, který neznal. A jemu se v tom zalíbilo. Emo! Dostal strach, začal se bát, že ho ta princezna učiní zranitelným. A toho se bál nejvíc ze všeho na světě, protože chtěl zůstat silný. A tak, jak se tak moc bál, tak se jednoho dne prostě sebral a utekl. Utekl zpátky tam do toho svého bezpečí. Když tam přijel, tak si najednou uvědomil, že všechno, co pro něj mělo tak obrovskou cenu a tak velký smysl, vůbec nefunguje a že se mu strašně stýská po té malé holce. A ten stesk byl tak veliký, že se jednoho dne rozhodl, že se za ní vrátí. Tak za ní přijel, aby s ní už zůstal. A vždycky. Vždycky. Taky s Marií, jestli. O tom bude stát Marie. Ahoj, Marie. Ahoj. Já tě zapiju. Já tě miluju. Já tě tak miluju. Zavírám, najednou mám tebe. Tak málo tě znám, co s tím nadělám, spadla si mi z nebe. Tohle není náhodou, je to příběh o nás dvou. Budeme si hrát, večer povídat, než zavřeš svoje oči. Můžeš se mě ptát, jestli tě mám rád, hlava se mi točí. Tohle není náhodou,
je to příběh o nás dvou. Přišla zde nadání, probudila můj život trochu vratký. Svítí bez přestání, volá tati stůj, vrať se ke mně zpátky. Přišla zde nadání, probudila můj uzavřený svět. Svítí bez přestání, volá tati stůj, já jsem tady a teď. Jsem sám, okno zavírám, zázraky se dějí. Tak málo tě znám, co s tím nadělám, hvězdy to tak chtějí. Tohle není náhodou, je to příběh o nás dvou. Přišla zde nadání, probudila můj život trochu vratký. Svítí bez přestání, volá tati stůj, vrať se ke mně zpátky. Přišla zde nadání, probudila můj uzavřený svět. Svítí bez přestání, volá tati stůj, já jsem tady a teď. Thank you.